Vítej u afirmací Kouzlo mých snů. Jsem moc ráda, že jsi tady. Toto je prostor, kde si dovolíme snít, kde si dovolíme věřit a kde začínáme tvořit svůj život vědomě. Dnes spolu začneme jednoduchými afirmacemi, které ti pomohou otevřít srdce, mysl a připomenout si, že všechno je možné. Najdi si pohodlnou pozici, zhluboka se nadechni a dovol si na chvíli jen být. Jsem klidná a vyrovnaná. V mém nitru vládne hluboký mír. Klid je můj přirozený stav. S každým nádechem přijímám klid, s výdechem pouštím napětí. Moje duše je v bezpečí a klidu. Vše je přesně tak, jak má být. Dovoluji si být v klidu. Mír v mé duši je mojí prioritou. Klid je síla. Můj vnitřní svět je tichý a harmonický. Odpouštím sobě i druhým a cítím úlevu. Moje mysl je klidná jako hladina jezera. Mír začíná u mě. Všechno je v pořádku. Pouštím vše, co nemohu ovlivnit. Jsem chráněná a v bezpečí. Mám dostatek času i energie. Zhluboka dýchám a cítím, jak se uvolňuji. Uklidňuji svou mysl i tělo. Pouštím strach a přijímám klid. Můj klid je silnější než moje obavy. Přijímám podporu vesmíru i života. Já jsem v harmonii. Každý nádech mě naplňuje klidem. Jsem dostatečná taková, jaká jsem. Mám se ráda a přijímám se. Mé tělo si zaslouží klid a odpočinek. Jsem hodna míru a štěstí. Naslouchám své duši a její potřebě klidu. Jsem k sobě laskavá. Věřím své intuici, která mě vede ke klidu. Osvobozuji se od vysokých nároků na sebe. Každý den jsem více a více v klidu. Dovoluji si zářit z klidného místa ve mně. Jsem v míru se svým tělem. Můj klid je mojí vnitřní krásou. Zasloužím si klidný život. Důvěřuji procesu života. Já jsem klidná a silná. Věřím, že všechno dobře dopadne. Vzdávám se kontroly a důvěřuji. Vesmír se o mě stará. Moje duše i tělo jsou v souladu s vesmírem. Tohle byly afirmace pro klid, pro duši. Věřím, že se vám líbily a věřím, že budete mít krásný den. Mějte se krásně.